Ošanci, vybíráme ventile z fáby Evole 1.4, 8 ventilové. Nebole, panu kamarádovi by to jednak nazvali do zběru, by mu to zvali jako hliník, takže velmi jedný a velmi odborně vynáhle tady ze pár ventilů. Jelikož nemáme stahovák, tak jsme si vyrobili svůj, skládá se z tohoto a tohoto. Plně nejjednodušší nástroj. Kameraman, zaber to zblíže. Zaber to zblíže. Zaber to tady na ten ventil. Si můžete povšimnout, že dva už jsou ven. Dva už jsou ven. No a mi to asi velmi daří a budu v ní pokračovat. Tak dlouho, kurva, dokud. Dokud ono vytáhne. Si můžete přesvědčit. Tak mi to dá je velmi... velmi přesvědčivá. To je krásný, nový, broušený ventil, který se nedoporučuje poškozovat. Ten se ještě použije. No jdeme další, ne? Jevně přemluvíme pružinu. Je to zabrz blízká, moj. No, jevně přemluvíš pružinu. Ona se tak jako poddá časem. No pak upotřebuješ jenom vyrýpat trošku ven. Ona půjde, ona to si najde cestu samo. Dívej se. Tak pěkně přitlačíš si na ventil. Nejde to, ještě to drží ta pružina. Někde nechápu sice jak, ale drží. Tak si vezmu něco většího. Musíš to přemluvit. Ono to někdy jde rychleji, někdy pomalej. Nevím, zatím tam nemám ten grif, ono přece je to jenom čtvrtý ventil, který teďka dělám. Nebo kupovat stahová, když to můžu takto jemně odstranit tady tu závadu. No to furt nejde. Dobře, takže tak no, kdybyste náhodou nevěděli, jak se sundávají ventile z Fabie 1.4, je to jaký obsah, to je všecko stejné. Akorát bacha na ty 16 ventilovky, tam už se nádřeš, tam je těch ventilů víc. No, ty 8 ventilovky, to je za chvilku, už to je během pár minut, toto už dělám 3 hodiny. To je 8.4. ventilu, si myslím, že do rána tak nějak hotové. Už to bylo všecko, mějte se pěkně a ať se daří. Čus.